Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Jsou tady opět nové reportáže z našeho regionu na televizi Film Pro. Ukážeme vám, co zajímavého se stalo od Plzně jihu až po Šumavu. Město Klatovy rozšířilo síť vodovodů a kanalizace. Na Železné Rudě se netradičně na ulici předávaly ceny výhercům soutěže. Počet jízd za svobodu se zvyšuje. Autokino v Klatovech opět otevřelo. Ve filmu týdne pro vás máme druhý díl Bystřické traktoriády. Jak si vedly sériově vyráběné traktory kategorie do 25 a nad 25 kW, uvidíte příště. Také se podíváme na soutěže v tahu, couvání a další bohatý doprovodný program. Budeme se tedy na vás těšit u druhého dílu. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Od středy speciální díl hudebního klubu Alana Rohana z německého Berlína. Zdravíme vás z Berlína, dobrovin. Greetings to TV. TV Film Pro Klatovi. TV Film Pro Klatovi. Pořadu Alana Rohana. Yeah, four greetings for Alan. Zdravíme tímhle pádem i Alana a těšíme se na vás, posluchače a diváky. TV Film Pro Klatovi. TV Film Pro Klatovi. Pořadu Alana Rohana. Pořadu Alana Rohana. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. Byli strašně milí a my se na vás těšíme. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Tak je fajn, když přijde host a přinese dárek, tak jako Robert Fox, moc krát ti děkuju, hned se těším na náš díl o něco víc. Pojď už to leze ven, nejle. Možná si Míro nevěděl, že to má víc proteinů než hovězí maso. Ve filmu z archivu si připomeneme oslavu 75 let klatovského basketbalu. Do síně slávy uvedeme celé to válečné družstvo SK Klatovy, které tehdy hrálo zemskou ligu, hrálo basketbal na nejvyšší úrovni, která v té době ve státě existovala. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. Pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.